Víš, když tě někdo ztratí, když odejdeš a nenecháš za sebou nic než prázdno, něco pozoruhodného se stane. Ta osoba najednou začne pociťovat to, co ti způsobila. A to není pomsta, to není spravedlnost v nějakém primitivním smyslu. To je prostě pravda existence, která se konečně projeví. Sedím tady a přemýšlím o všech těch lidech, kteří ke mně přišli na terapii, kteří seděli v mé ordinaci se slzami v očích a říkali: proč to bolí až teď? Proč to cítím až teď, když už je pryč? A víš, co jsem jim řekl? Řekl jsem jim, že bolest není trest. Bolest je informace. Je to zpráva z hlubin tvé vlastní duše, která křičí: probudil ses příliš pozdě. Když bereš někoho jako samozřejmost, když zacházíš s člověkem, jako by byl neviditelný, jako by jeho pocity byly irelevantní, jako by jeho přítomnost byla jenom kulisou tvého vlastního dramatu, tvůj mozek dělá něco velmi zajímavého. Potlačuje realitu. Vytváří iluzi, že to takhle může pokračovat věčně. Že ten člověk tam prostě bude. Vždycky. Bez ohledu na to, jak s ním zacházíš. Ale pak přijde ten okamžik. Ten okamžik, kdy odejde. Skutečně odejde. Ne fyzicky nutně, i když často ano, ale emocionálně, duchovně odejde. Přestane investovat, přestane doufat, přestane čekat na tvou změnu. A v tom okamžiku, v tom přesném okamžiku se něco zlomí. Iluze se rozpadne jako křehké sklo. A najednou vidíš všechno, co jsi měl. Vidíš všechny ty malé momenty, které jsi ignoroval. Vidíš tu lásku, kterou jsi považoval za slabost. Vidíš tu trpělivost, kterou jsi zneužíval. A vidíš prázdno, které zůstalo. A to prázdno, to přesné prázdno ve tvaru člověka, kterého jsi ztratil, to je to, co způsobuje tu nesnesitelnou bolest. Víš, studoval jsem psychologii desítky let, učil jsem tisíce studentů, mluvil jsem s nespočtem lidí, kteří procházeli touto zkušeností. A řeknu ti něco, co možná nikdo jiný neřekne. Zasloužíš si tu bolest. Ne jako trest, ale jako učitele. Protože ta bolest je jediná věc, která tě může změnit. Jediná věc, která může prorazit tu tvrdou vrstvu tvého ega a dotknout se něčeho skutečného uvnitř tebe. Když zacházíš špatně s někým, kdo tě miluje, nezraňuješ jen jeho, zraňuješ sám sebe způsobem, který ještě nechápeš. Protože každé tvé zlé slovo, každý okamžik lhostejnosti, každé zanedbání vytváří dluh, psychologický dluh. A jako každý dluh, i ten se musí splatit. S úroky. Řeknu ti příběh. Jednou ke mně přišel muž, bylo mu asi 45, sedl si a prvních 20 minut jen plakal. Když se konečně uklidnil, řekl mi: manželka mě opustila. Po 20 letech. A já nevím proč. Myslel jsem, že jsme šťastní. Zeptal jsem se ho. Kdy jsi se jí naposledy zeptal, jak se cítí? Mlčel. Zeptal jsem se, kdy jsi naposledy opravdu poslouchal, co říká? Mlčel. Kdy jsi naposledy viděl ji, nejen matku svých dětí, nejen ženu, která vaří večeři, ale ji jako osobu s vlastními sny, obavami, nadějemi. Víš, co řekl? Řekl: nedokážu si vzpomenout. A to bylo to. To bylo přesně to. Žil s někým 20 let a nedokázal si vzpomenout, kdy naposledy viděl skutečnou osobu před sebou. Vidíš, to není jen smutné. To je tragédie v tom nejhlubším smyslu, protože ten muž byl dobrý člověk podle většiny měřítek. Měl práci, platil účty, nikdy nevyvedl nic drastického. Ale byl neviditelný pro člověka, kterého tvrdil, že miluje. A ona byla neviditelná pro něj. A teď, když byla pryč, najednou ji viděl všude. V prázdné posteli, v tichu domu, v absenci jejich zvyků, které ho dřív dráždily. Viděl ji v tom, co tam už nebylo. A ta bolest byla tak intenzivní, že se nemohl soustředit na práci, nemohl spát,
nemohl fungovat. Řekl mi, cítím se, jako bych se topil. Každý den se topím. A víš, co jsem mu řekl? Řekl jsem mu, dobře, topíš se, cítíš to, konečně něco cítíš. Teď máme s čím pracovat, protože vidíš, ta bolest není konec, ta bolest je začátek. Je to první krok k tomu, abys se stal skutečnou lidskou bytostí, ne jen stínem, který prochází životem na autopilotu. Když tě někdo ztratí a ty pocítíš tu bolest, která přichází, když si uvědomíš, co jsi ztratil, to není selhání, to je probuzení. Kruté, drsné, nemilosrdné probuzení, ale přesto probuzení. Protože až do toho okamžiku jsi spal, žil si ve snu, ve kterém mohlo všechno pokračovat věčně beze změny, bez úsilí, bez skutečné lásky nebo pozornosti. Ale život tě probudí, vždycky tě probudí. Buď se probudíš sám, dobrovolně, tím, že budeš věnovat pozornost, že budeš chtít růst, že budeš skutečně přítomen v životech lidí, na kterých ti záleží, nebo tě probudí ztráta. A věř mi, když ti říkám, druhý způsob je mnohem bolestivější. Takže tady sedíš možná ty, posloucháš mě a uvědomuješ si, že tohle je o tobě. Možná jsi ten, kdo někoho ztratil. Možná jsi ten, kdo teď cítí tu bolest. A možná ta bolest je tak silná, že si nejsi jistý, jestli to přežiješ. Chci, abys věděl něco důležitého. Přežiješ to, ale nebudeš stejný. A to je vlastně dobrá zpráva, protože ta osoba, která to způsobila, ta osoba, která byla lhostejná, nebo krutá, nebo prostě nepřítomná, ta osoba musí zemřít. Musí. Nemůžeš být tou osobou a zároveň žít život plný smyslu, lásky a skutečného spojení. Musíš se transformovat. A transformace začíná bolestí. Víš, v mytologických příbězích, které jsem studoval celý svůj život, hrdina vždycky musí sestoupit do podsvětí. Musí čelit svým démonům, musí procházet temnotu. A proč? Protože to je jediný způsob, jak najít to, co bylo ztraceno. Jediný způsob, jak se stát celým. Tvé podsvětí je ta bolest, kterou teď cítíš. Tvůj démon je uvědomění si, co jsi udělal, jak jsi selhal, jak jsi zůstal slepý. A tvá cesta ven, ta začíná přijetím zodpovědnosti. Ne obviňováním, ne obhajováním, ne vysvětlováním, přijetím zodpovědnosti. Řekni to, já jsem to způsobil, moje volby, moje ignorování, má lhostejnost. To je důvod, proč tu bolest cítím teď. A ano, to bolí ještě víc. Kratičký okamžik to bolí ještě intenzivněji. Ale pak začne něco zázračného. Začneš se měnit, protože když přijmeš zodpovědnost, získáš moc. Ne nad druhým člověkem, ten je pryč a ty to musíš respektovat, ale nad sebou, nad svým budoucím já, nad tím, kým se staneš. Víš, viděl jsem lidi, kteří prošli touto zkušeností a stali se neuvěřitelně moudrými, soucitný, hlubokými lidskými bytostmi. Viděl jsem muže, kteří ztratili své manželky a naučili se, co to znamená skutečně vidět někoho. Viděl jsem ženy, které ztratili své partnery a naučili se hodnotě skutečné komunikace, nejen povrchní konverzace, ale hluboké, zranitelné, otevřené komunikace. A viděl jsem také lidi, kteří zůstali zaseknutí, kteří se proměnili v oběti, kteří si vytvořili příběh, ve kterém jsou pronásledováni osudem, zrazeni partnerem, zklamaní životem. A víš, co se stalo s těmi lidmi? Zopakovali stejný vzorec, s někým jiným, v jiné situaci, ale stejný vzorec, protože to není o druhém člověku, i když to tak připadá. Je to o tobě, o tom, kým jsi, o vzorcích, které neseš, o ranách, které jsi nikdy neuzdravil, o lekcích, které jsi se nikdy nenaučil. Takže když tě někdo ztratí a ty cítíš tu bolest, máš volbu.
Můžeš se proměnit v oběť, nebo můžeš se proměnit v hrdinu svého vlastního příběhu. Hrdina není ten, kdo nikdy nepadne. Hrdina je ten, kdo padne a vstane transformován. A jak se transformuješ? Začneš pozorováním. Skutečným, hlubokým pozorováním lidí kolem sebe. Ne jen jejich slov, ale jejich chování, jejich gest, způsobu, jakým mluví, když jsou unavení, rytmu jejich dechu, když jsou nervózní. Víš, v Jungově práci existuje tento nádherný koncept, že člověk se musí stát pozorným k tomu, co není řečeno, k tomu, co se skrývá pod povrchem. A to není psychologická hloupost, to je přežití. To je schopnost, kterou měli naši předkové, když museli rozpoznat nebezpečí v lesích, vidět jemné známky, číst prostředí, číst druhého člověka. Takže začínáš tam, kde jsi, s lidmi, které znáš. Tvoje matka, jak se mění její hlas, když je zklamaná? Tvůj otec, co dělá rukama, když přemýšlí? Tvůj nejlepší přítel, jak se mění jeho obličej těsně před tím, než ti něco důležitého řekne? To jsou data, to jsou vzorce. A ty je shromažďuješ. Ne cynicky, ne manipulativně, ale s úctou k tajemství druhé osoby, s pokorou vůči složitosti lidské bytosti. A pak, a tohle je klíčové, začneš pozorovat sama sebe. Protože nemůžeš pochopit druhého, dokud neporozumíš vlastním motivacím, vlastním předsudkům, vlastním projekcím. Když vidíš někoho jednat určitým způsobem, ptáš se, proč mi to vadí, proč to na mě působí, co to ve mně aktivuje. Možná vidíš člověka, který se neustále předvádí a to tě irituje. Dobře, proč? Možná proto, že ty sama máš potlačenou potřebu být viděna. Možná proto, že v tobě je část, která chce uznání, ale byla ti řečeno, že je to špatné. A tak to projektuješ ven, na druhého. To je introspekce. To je integrace stínu. To není jen teoretické cvičení. To je nutnost, pokud chceš skutečně vidět druhé lidi jasně. Pokud chceš porozumět bez zkreslení vlastních neřešených ran. A zde musím zdůraznit něco zásadního. Empatie není slabost. Není to sentimentální měkkost. Skutečná empatie je síla. Je to odvaha vstoupit do psychologického prostoru druhého člověka, pochopit jeho realitu, aniž bys ztratila vlastní základ. A empatie bez hranic? To je cesta ke kolapsu. Musíš být schopna rozlišit mezi svými city a city druhých. Musíš vědět, kde končíš ty a kde začíná někdo jiný. Jinak se staneš pouhým absorbérem cizí bolesti, nekonečným záchranářem, který nikdy nikoho skutečně nezachrání, protože sám se topíš. Viděl jsem to ve své klinické praxi nesčetněkrát. Ženy, které přicházejí vyčerpané, vyhořelé, emocionálně devastované. Proč se tak cítím? Ptají se. A když začneme rozplétávat ten psychologický uzel, vždycky to vede ke stejnému místu. Žili životem někoho jiného. Nosili emocionální břemena, která jim nepatřila. Obětovali své potřeby na oltář falešné empatie. Empatie, která byla ve skutečnosti jen maskovým strachem z konfliktu, z odmítnutí, z toho, že nejsou dostatečně dobré. Skutečná empatie vyžaduje pevné ego. Paradoxní, že? Musíš být dostatečně silná ve své vlastní identitě, abys mohla vstoupit do identity někoho jiného a pak se bezpečně vrátit. Jako potápěč, který sestupuje do hlubin, musí mít kyslíkovou bombu, musí znát cestu zpět na povrch. Bez toho utopíš se. A to znamená nastavovat hranice. Jak je to pro mnoho žen obtížné slovo. Hranice. Jsou obviňovány z egoismu, když je stanoví. Jsou nazvány chladnými, bezcitnými, příliš tvrdými. Ale hranice nejsou zdi. Nejsou to fortifikace navržené k tomu, aby druhé vylučovaly. Jsou to membrány, průchodné, flexibilní, ale definované. Říkají, tady jsem já.
tam si ty. A obojí je posvátné. Když stanovíš hranici, neříkáš, nezáleží mi na tobě. Říkáš, záleží mi na nás obou natolik, že nemohu dovolit, aby tenhle vztah přešel do toxicity, do nerovnováhy, do místa, kde jeden z nás zmizí. To je láska. Skutečná láska. Ne ta disneyovská fantazie o sebeobětování, ale dospělá, psychologicky integrovaná láska, která rozpoznává, že dva kompletní lidé mohou vytvořit něco většího než jejich součet. A zde je, kde to začíná být opravdu zajímavé. Protože když začnete stanovovat hranice, skutečné hranice, ne nějaké pasivně agresivní hry, zjistíte, kdo ve vašem životě skutečně drží o vztah. Někteří lidé, a to možná bolí slyšet, se zvednou a odejdou, urazí se. Obviní vás z egoismu. Řeknou, změnil ses. A víte co? Mají pravdu. Změnili jste se, vyrostli jste. A oni to nemohou snést, protože celý ten vztah byl postaven na vaší ochotě vždy ustoupit, vždy dát, vždy se přizpůsobit. To není vztah. To je parazitismus zabalený do řeči o lásce. A musíte být ochotni nechat takové lidi odejít. To je nejvyšší forma sebeúcty. Rozpoznat, že ne každý vztah si zaslouží být zachráněn. Že některé vztahy jsou ve své podstatě dysfunkční a žádná hranice na světě je nezachrání, protože druhá osoba nikdy neměla zájem o vzájemnost. Měla zájem o to, co z vás mohla vytěžit. Jung měl pravdu, když mluvil o tom, že každý vztah je zrcadlem. Ukáže vám, kdo jste. A pokud se neustále nacházíte ve vztazích, kde musíte zmizet, abyste udržel klid, pak vám to říká něco hluboce důležitého, ne jen o nich, ale o vás. O tom, co si myslíte, že si zasloužíte. Takže se ptám, co si myslíte, že si zasloužíte? Zasloužíte si být slyšeni? Zasloužíte si, aby vaše potřeby byly důležité? Zasloužíte si vztahy, kde můžete existovat plně, ne jen ve zmenšené verzi sebe sama? Protože dokud nevěříte, že si to zasloužíte, žádná hranice, kterou stanovíte, nebude držet. Budete se kolébat, budete se omlouvat, budete couvat při prvním známce odporu. A život, ten nemilosrdný, ale spravedlivý rozhodčí, vám dá přesně tolik respektu, kolik si sami vyžadujete. Ani o gram víc. Hranice tedy nejsou techniky. Jsou projevem vašeho přesvědčení, že vaše existence má hodnotu. Že máte právo zabírat prostor. Že nejste tady jen proto, abyste sloužili cizím agendám. A vidíte, právě tady se mnozí z vás ztratí. Protože hranice vyžadují konfrontaci. A konfrontaci jste se naučili vyhýbat. Naučili vás, že konflikt je nebezpečný. Že nesouhlasit znamená být zlý. Že říct ne znamená riskovat odmítnutí. Tak místo toho přikyvujete. Souhlasíte s tím, co ve skutečnosti považujete za absurdní. Zůstáváte na večeři, když chcete odejít. Přebíráte projekty, které vás vyčerpávají. A pak se divíte, proč se cítíte zrazení. Ale nikdo vás nezradil, vy sami jste se zradili. Protože hranice, které nevyjádříte, jsou hranice, které neexistují. A svět nemá povinnost hádat, kde vaše limity jsou. Lidé kolem vás nejsou myšlenkoví čtenáři. Jsou zaneprázdněni vlastními problémy, vlastními obavami, vlastními přežívajícími strategiemi. Pokud nedáte najevo, co je pro vás přijatelné a co ne, okolí automaticky předpokládá, že je přijatelné všechno a budou tlačit. Ne nutně ze zlomyslnosti, často jednoduše proto, že to funguje. Protože vy ustupujete. A každé ustoupení vytváří precedens. Každé jo, v pořádku, které míníte jako tentokrát výjimečně, se stává novým standardem. Protože lidé si pamatují ne to, co říkáte, ale to, co tolerujete. Vzpomeňte si na situaci, kdy jste něco snášeli dlouho, měsíce, možná roky, a pak najednou došla trpělivost
a explodovali jste. Řekli jste něco, co jste měli říct už dávno, ale způsobem, který způsobil katastrofu. To je přesně to, co se stane, když hranice neudržujete průběžně. Nahromadí se jako přetlak v kotli. A pak, když to už nejde vydržet, vybuchne to způsobem, který zničí vztahy, které jste možná ani zničit nechtěli. Protože hranice fungují jen tehdy, když jsou konzistentní, když jsou jasné, když jsou komunikovány klidně, ale pevně, ne ve vzteku, ne v hysterii, ne jako ultimátum na konec dlouhé řady ústupků, ale jako klidné, normální vyjádření reality. Toto ano, tohle ne, tohle je, kdo jsem, a takhle to bude. A to vám něco řekne o povaze toho protestu. To není slabost. To je strukturální integrita pod tlakem. Víte, studoval jsem despotické režimy celý život. A jedna věc, kterou všechny sdílejí, je toto. Potřebují vaše přiznání. Nestačí jim vás umlčet. Potřebují, abyste řekli, že jste měli špatně. Potřebují, abyste se ohli, protože jakmile se ohnete, stáváte se spolupachatelem své vlastní porážky. A pak už nepotřebují vás kontrolovat, kontrolujete se sám. To je důvod, proč Jordan řekl ne. Ne protože je tvrdohlavý. Ne protože se mu to líbí konflikt, ale protože rozuměl, že v momentě, kdyby použil ta slova, která mu nařídili používat, přestal by být svobodný, přestal by být autentický a začal by žít život, který není jeho vlastní. A tady je to, co se stalo dál. Věci se zhoršily, hlavní proudový média ho démonizovala, akademici požadovali jeho vyloučení, studenti protestovali, anonymní hrozby přišly. Jeho rodina byla vystrašená. Jeho zaměstnání bylo v ohrožení. Všechno, na čem pracoval, celou jeho kariéru, všechno to viselo na vlásku. A víte co? Nebyl připraven na to, co přišlo potom, protože proti tomu protestu, proti té snaze ho zničit, vyrostlo něco jiného. Tisíce lidí začali psát. Dopisy, e-maily, zprávy od lidí po celém světě, kteří řekli, díky, že říkáte, co si myslíme, ale bojíme se říct nahlas. Díky, že stojíte za něco. Díky, že nám ukazujete, že je možné říct ne. Lidé, kteří čelili své vlastní tyranii, svým vlastním direktivám, které neměly smysl, svým vlastním požadavkům, aby lhali. A najednou nebyli sami. Najednou viděli, že existuje způsob, jak odolat, který je zakotvený ne v nenávisti, ne v násilí, ale v pravdě. A to je strategie, která transformovala svět. Když se Gandhi postavil britskému impériu, nepoužil jejich zbraně. Neřekl, budeme vás bombardovat zpět. Řekl, nebudeme spolupracovat s vaší lží. A impérium, které ovládalo čtvrtinu světa, se zhroutilo. Protože nemůžete ovládat lidi, kteří odmítají lhát. Martin Luther King to pochopil. Viděl, jak segregace závisí na tom, že lidé přijmou lež. Lež, že někteří lidé jsou méněcenní kvůli své kůži. A on neřekl, použijeme násilí. Řekl, budeme mluvit pravdu, a když nás za to uvězní, budeme mluvit pravdu v těch vězeních. A když nás za to budou bít, budeme mluvit pravdu s skrvavenou tváří. A to je síla, kterou máte i vy. Ve svém životě, ve své práci, ve svých vztazích. Když váš šéf řekne, jen trochu přikrášli ta čísla, a vy řeknete, ne, to neudělám. Když vaše rodina řekne, jen souhlasíš s tou lží, aby byl mír, a vy řeknete, ne, nebudu. Když celá kultura řekne, jen opakuj tenhle slogan, jinak tě zničíme, a vy řeknete, ne, v té chvíli nejste slabí. V té chvíli jste nejsilnější, čím můžete být, protože stojíte na něčem, co nemůže být zlomeno. Ale, a tohle je kritické, pravda není palcát. Není to zbraň, kterou používáte k rozdrcení druhých.
Pravda je světlo. A když držíte světlo, vidíte nejen tmu v druhých, vidíte tmu v sobě samých. To je další důvod, proč je pravda tak mocná. Nepovznáší vás nad ostatní, pokořuje vás. Ukazuje vám, kde jste také selhali, kde jste také lhali. A v tom uznání, v té pokoře, nacházíte skutečnou sílu k transformaci. Pokud mluvíte pravdu arogantně, s pocitem morální nadřazenosti, stanete se právě tím, proti čemu bojujete. Pravda musí být provázena láskou k tomu, co je dobré. Pravda bez lásky je tyranii. A láska bez pravdy je sentimentální lež, která nikoho nespasí. Představte si mladého muže, který konečně najde odvahu říct svému otci: když jsi pil, bylo mi strach. Cítil jsem se opuštěný. To není obviňování. To je vyznání zranitelnosti, které otevírá prostor pro skutečné spojení. Ale pokud řekne: byl jsi hrozný otec a zničil si mé dětství, to je zbraň. To je pravda použitá jako nástroj ke zranění, ne k léčení. Vidíte ten rozdíl? Je subtilní, ale zásadní. Pravda má strukturu, má architekturu, a ta architektura musí být postavena na základu smíření s vaší vlastní nedokonalostí. Když to pochopíte, když to opravdu vcítíte do svých kostí, mluvení pravdy se stává náboženským aktem, posvátným aktem. Proto ve všech velkých duchovních tradicích nacházíme důraz na vyznání. Vyznání není jen výčet hříchů. Je to praktická praxe přiznání, kde jste selhal. Je to cvičení v pokoře. A pokora není slabost. Pokora je přesné uznání vaší skutečné pozice v chaosu bytí. Když mluvíte pravdu ze správného místa, stává se něco pozoruhodného. Lidé to poznají. Možná nebudou schopni artikulovat proč, ale něco v nich rezonuje, protože pravda má váhu, má gravitaci. Pravda přitahuje ostatní pravdy k sobě. A tady se dostáváme k něčemu ještě hlubšímu. Pravda není jen individuální záležitost. Pravda má sociální dimenzi. Když mluvíte pravdu, nezměníte jen sebe. Vytváříte prostor, kde mohou druzí také mluvit pravdu. Stáváte se majákem v temnotě, světlem, které říká: zde je možné být autentický. Viděl jsem to nesčetněkrát. V terapeutických skupinách, v rodinách, v komunitách. Jeden člověk najde odvahu říct pravdu o své bolesti, o svém selhání, o svém strachu. A najednou další člověk může také promluvit. A ta pravda, jakkoliv bolestivá, vytváří prostor pro autenticitu, pro skutečné setkání. Není to sentimentální optimismus, to bych vám nikdy nepředkládal. Je to empiricky pozorovatelný fenomén. Když lidé sdílejí své nejtemnější zápasy upřímně, něco se v místnosti změní, napětí klesá, obrany se snižují a najednou tam sedí skupina lidí, kteří nejsou definováni svými maskami, ale svou sdílenou lidskostí. Viděl jsem to vlastníma očima 100krát, možná víckrát. Muži, kteří celý život hráli roli neotřesitelného tvrdohlavého muže, jak konečně připustí, že se bojí. Ženy, které vždy měly vše pod kontrolou, jak přiznají, že se uvnitř hroutí. A víte, co se stane? Ostatní je neodmítají. Respektují je víc, protože odvaha není absence strachu. Je to akce navzdory strachu. A tady se dostáváme k něčemu naprosto zásadnímu, ke vztahu mezi autenticitou a autoritou. Opravdová autorita, ta, která zasahuje do duše a mění životy, nikdy nepřichází z dokonalosti. Přichází z integrované zkušenosti, z moudrosti nabité proměněnou bolestí. Když někdo vystoupí a řekne: bojoval jsem s touto démony, prošel jsem tou temnotou a tady je, co jsem se naučil, to má moc, to rezonuje. Je to proto, že pravda nese něco, co lež nikdy nemůže napodobit. Nese váhu reality, nese hloubku prožité zkušenosti a lidé to poznají. Možná ne vědomně, ale intuitivně cítí rozdíl mezi někým, kdo recituje platnosti, a někým, kdo mluví z jizev na vlastní duši. Vzpomeňte si na ty učitele, mentory,
nebo postavy ve svém životě, které na vás měly největší dopad. Vsadil bych se, že to nebyly ty nejdokonalejší osoby. Byly to ty, které byly skutečné. Ty, u kterých jste cítili, že vědí, o čem mluví, protože to žili. Protože zaplatili cenu za své poznání vlastní krví, vlastními slzami, a to je přesně ten rozdíl mezi povrchní autoritou a skutečnou autoritou. Povrchní autorita říká, věřte mi, protože mám diplom na zdi. Skutečná autorita říká, věřte mi, protože jsem prošel peklem a vrátil se s mapou. Vidíte, v našem moderním světě jsme ztratili úctu k této druhé formě autority. Glorifikujeme kredencionály, glorifikujeme tituly, glorifikujeme certifikáty a osvědčení. A to není špatně samo o sobě. To není špatně, ale zapomněli jsme na to, že skutečná moudrost přichází ze zcela jiného místa. Přichází z toho temného údolí, z té temnoty, kterou jste museli překonat, z těch ran, které jste museli nechat zahojit. A tady je paradox, který vás možná překvapí. Ti nejlepší učitelé, ti nejlepší vůdci, ti nejlepší mentorové často ani nechtějí učit. Musíte je o to požádat, musíte je přesvědčit, protože oni vědí, jaká je to zodpovědnost. Oni vědí, co to znamená vzít něčí důvěru a formovat něčí mysl. Nevypráví své příběhy, aby se předváděli. Vypráví je, protože je to jejich povinnost. Protože prošli tou temnotou a přišli zpět. A teď vidí vás, jak se blížíte ke stejné propasti. A musí vám říct, počkejte, já jsem tam byl. A tady je to, co jsem se naučil. To je skutečný učitel. To je skutečný mentor. A v dnešní digitální éře, kde může kdokoliv spustit YouTube kanál, kdokoliv může napsat knihu, kdokoliv se může prohlásit za experta, tato schopnost rozpoznat rozdíl je naprosto kritická. Takže, jak je poznáte? Jak poznáte, komu věřit? Je to jednoduché. Sledujte jizvy, sledujte pokornost, sledujte ochotu říct, nevím. Sledujte, zda vaši chyby s vámi sdílejí stejně otevřeně jako svá vítězství. Protože skutečná integrita se projevuje v temnotě, nikoli na pódiu. Projevuje se v momentech, kdy si myslíte, že se nikdo nedívá. V rozhodnutích, která nikdy nevygenerují jediný like na sociálních sítích. Víte, Jung měl pravdu ohledně stínu. Měl pravdu, že nejsme-li ochotni konfrontovat temné části sebe sama, jsme odsouzeni je promítat na ostatní. A moderní kultura guru je zrcadlovou síní projekcí. Lidé, kteří následují charismata místo charakteru, kteří vyhledávají jistotu místo moudrosti, kteří chtějí být zachráněni místo toho, aby vyrostli. A když ten guru nevyhnutelně selže, protože všichni jsme jen lidé, následovníci prožívají existenciální krizi. Jak mohli? Jak jsem to neviděl? Celé roky jsem jim důvěřoval. Ale vidíte, problém není jen v guru. Problém je ve struktuře vztahu samotného. V okamžiku, kdy dáte někomu jinému autoritu nad vaším morálním kompasem, v okamžiku, kdy přestanete být odpovědní sami sobě, v tom okamžiku jste ztratili hru. Neříkám, že byste neměli mít učitele. Neříkám, že byste neměli hledat moudrost od těch, kdo šli před vámi. To byste byli hlupáci, kdybyste tak nečinili. Ale vztah k moudrosti musí být fundamentálně odlišný od vztahu k autoritě. Moudrost vás zve k vlastnímu myšlení. Autorita vás vyzývá k poslušnosti. Moudrost říká, zde je, co jsem se naučil. Nyní jděte a zjistěte, zda je to pravda pro vás. Autorita říká, jsem pravda. Přestaňte se ptát. A v této éře, kdy je každý s platformou a charizmatem potenciálním guru, kdy algoritmy odměňují jistotu nad nuancemi, rychlé odpovědi nad hlubokou reflexí, v této éře je kritické myšlení vaší nejdůležitější obranou. Ptejte se, kdo z toho profituje, když tomu věřím?
Jaké důkazy by mohly změnit můj názor? Jsem ochoten být na omylu? Je tento člověk ochoten být na omylu? A možná nejdůležitější, dělá mě tato víra svobodnějším nebo závislým? Protože pravdivá moudrost vás osvobozuje. Falešná moudrost vás váže.